Pokud jsem dobře viděl, tak brány vodců zahajovací volce tohoto rozeskakování. Hinta a Kateřina Málková. Kateřina Málková a Hinta otevřou rozuzlení vyvrcholení dnešního mistrovství v kategorii starších juniorů. Bezchybný a zásadní tedy bude čas. 41.73. Zapište si za uši, protože to bude opravdu velmi, velmi důležitá kombinace čísel. 41.73. Jde o medaile, jde o medaile a o ty bojuje i druhá dvojice. Adela Kumpánová a Data Swiss Duel. A pište do vedení, nesmí chybovat, v žádném případě nesmí chybovat a ten čas může být maximálně 41.72, no, pravda, ano, i 41.73, to bychom sledovali něco podobného jako před několika lety také tady na Týrově. A také v případě Adely Kumpánové, uvědomuji si, když se dělili do dámy o mistrovský titul. To vlastně byla Adela polovičky mistrová, dnes může být celá. Pokud budou bezchybní a budou v čase 40.96 maximálně, budou první jinak je mistrem Data Swiss Duel a Adela Kumpánová. No tak uvidíme. Poslední dvojice tohoto mistrovství v aréně. Pod velkým tlakem, nesmí chybovat.
Kačenka. To snad není pravda, to snad není pravda. Chyba na poslední překážce a nejlepší čas. 40-29, ale bohužel. Kativička posouvá dvojici na bronzový stupínek. Výsledkové listiny tohoto mistrovství. Dvě listry, Adela Kuzmanová a Tata Sizdiel.